Vážení přátelé, je tady 20. hodina, vy posloucháte Rádio Xaver a děláte dobře, protože je čtvrtek a ve čtvrtek po 20. tady živě na Rádio Xaver vždycky sedíme s nějakým zajímavým hostem. A já jsem se těšil velmi na dnešek, protože dnes je naším hostem lékař, psychiatr, soudní znalec Ilja Žukov. Dobrý večer. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Tak pane doktore, pojďme začít od něčeho, na co se vás asi ptají všichni v těchto dnech. Covid, válka na Ukrajině, potom jakási inflace, deprese, projevuje se těch posledních pár měsíců a let na psychickém stavu nás, potenciálních pacientů? No, já bych tu odpověď rozdělil asi do takových dvou částí. Jako v klinické praxi, to znamená, já dělám na lůžku, mám ambulantní praxi taky v rámci Všeobecné fakulty nemocnice. Tam si myslím, že ten dopad není ještě tak znatelný, ale jako člověk cítím, že atmosféra ve společnosti se mění a obávám se, začnu teda tak trošku pesimisticky, že ty psychické trable, že určitá forma deziluze, obav, strachu, úzkostí, že to ještě bude gradovat a že nás to teprve doběhne. Co se v té chvíli radí lidem? No tak jsou věci, které my nemůžeme jako doktoři asi ani jako vy nějak změnit. To znamená to společenský klima, podílet se na jeho změně, to asi těžko. No, snažit se odpoutat od těch starostí nějakým přijatelným způsobem. To znamená se třeba neupít v restauraci, nebrat drogy, ale nějak si najít prostě nějaký ventil. Lidi potřebují nějaký ventil. Já bych třeba doporučoval nesledovat denně zprávy, nebrodit se po kolena v internetu každý den, protože už ta samotná přemíra informací ještě před těma událostmi, který jste zmínil, tak to je devastující. No a teď, když to otevřete ty stránky jakýkoliv serveru, tak na vás vyukne jako spousta negativních zpráv a to prostě bombardování té psychiky, který si myslím, že fakt jako teprve nás to doběhne a že se to projeví naplno v budoucnosti. Dobře, ale to, co vy popisujete, tomu se říká mezi vámi lékaři milosrdná lež, ne? Milosrdnou lží, myslíte, co jako, že bude no, líp? Nebo? No ne, milosrdná lež v tom, že se budu tvářit, že nebudu se dívat na servery a tak, jako že se nic neděje, ale ono ve skutečnosti se děje. No, děje. A já si myslím, že, no, milosrdná lež, já si myslím, to, když to člověk bude vědomě redukovat, tak to stejně bude vnímat. Akorát, že prostě to forsáž nebo prostě ta síla těch informací bude minimalizovaná tím, že si udělám nějaký filtr a že se do toho nebudu denně nořit a denně nebudu propadat obrovský skepsy, že? Která se nabízí teda bohužel. No. Rozumím. Ještě velmi často slyším, no to je také ještě jedno z těch úvodních témat, že doba, ta, která je zasažená internetem, pomlčka mobilními telefony, změnila nás lidi z gruntu. A je to pravda, přijdeme do restaurace a je-li tam nějaký člověk, který nehledí do mobilu, tak nám přijde podezřelý. Z hlediska té vaší profese, bylo to jinak, když nebyl internet, když nebyly mobilní telefony? No, já si myslím, že tady hraje obrovskou roli věk, jako tak my už jsme ta generace těch boomerů, že? Ano. Čili my to zase vnímáme jinak tohle, že? My když přijdeme do restaurace, nebo já jsem zrovna dneska, jsme zkoušeli a tam prostě bylo 20 lidí a každý koukal do toho mobilu, nebo do toho iPhoneu. Promiňte, termín jsme zkoušeli? Něco ve spojitosti s, jako ze specializací psychiatrie, kmenová zkouška. Takže vy jste byl zkušební? No, jako už tu zkoušku mám za sebou před 40 lety, ale takže to vás zarazí, jo? To vás zarazí na první pohled prostě, že všichni vlastně jsou online permanentně, ale zase jim to připadá naprosto normální a ta generace třeba dneska těch 12, 13, 14 letech, ty už to berou jako naprosto součást, pro ně to jako vzduch a voda, jo. Co to s nima udělá do budoucna? Určitě to mění jako formy komunikace mezi nima, to jo, ale no dneska nejenom v tomhle tom pohledu třeba jako těch internetů a těch online různých komunikací, ani nevím, jaký se všechny používají, že? Tak v té souvislosti vůbec, nebo mezilidský svazy,
vůbec používat slovo, co je tradiční a ne, tak už je to trošku jako obsolentní, jo? Protože co to je tradiční? Jo? Tradice je vždycky něco, na co si jako zvykneme a bereme to jako úzus, ale ta situace se neustále vyvíjí, takže jako jsme třeba s podivem hleděli na množství různých pohlaví a genderů a takových, tak v souvislosti s tím jsem opakovaně narazil na názor, s kterým se v podstatě stotožňuji, že říkat dneska, co je tradiční, je fakt problematický. Prostě je to jinak. Mm-hmm. Čili ta mládež, tak já jsem dneska byl v kontaktu 20+, ale třeba ty děcka na těch základkách, pro je to součást, prostě naprosto součást běžná života. Je to dobře? Já to nedokážu vyhodnotit, co to s nima do budoucna udělá. No pozorujete, vy jste říkal, zkoušku mám za sebou před 40 lety, no. Neboli vím, že vy jste zkušený harcovník v tom. Tak leco zpamatujete, tak je to dneska jiné? Takový průměrný pacient, který jde vyhledat služby psychiatra, tak je jiný, než byl před pár desítkami let? No tak objevujou se jiný diagnózy, četnost jiných diagnóz, takový ty klasický standardní, ty těžký psychiatrický diagnózy, tak ten jejich výskyt je v podstatě stejný. Musím říct, že zatím, a to jsem férovej, to jako nechci být fanda současného vedení vlády, nebo já nevím, předchozí vlády, nebo že by ta sociální situace dopadala třeba na strukturu klientely, která je hospitalizovaná, až zase nějak markantně. To si nemyslím. Asi určitě vzrůstá preskripce antidepresiv v ambulantní sféře, řada lidí to udrží ještě mimo zdi špitálu, takže ten sociální tlak, a tam teda počítám i ten covidový průšvih a teď prostě ceny energie a všecko, tak ty lidi to zatím drží mimo ještě ty ústavy. Jo, do budoucna, jestli se budou víc hroutit, jestli bude stoupat četnost sebevražd třeba. Já se vrátím na začátek, co jsem říkal. Já si myslím, že nás to ještě zdaleka nedoběhlo, protože lidi mají obrovské adaptační schopnosti. Ale když to bude trvat roky, ještě, když se to bude, nej bože, třeba zhoršovat, no tak tu společnost to změní. Jako, no. Počkejte, já teď položím otázku, která asi není pro psychiatra, ale přesto mě zajímá, co si o tom myslíte. Když vidíte mladého člověka na zkoušce kdekoliv, který většinu času hledí do toho mobilního telefonu a ten jeho svět, ten jeho mikrosvět se odehrává na 8x12 obrazovečce, tak mi neříkejte, že to s tím člověkem nějak nezacvičí. Ale on to bere jako standard prostě. To není možný. On to bere jako standard, pro něj prostě ten mobil, když jsou popisovaný x případů, samozřejmě závislost, že jo, když těm lidem třeba sebe. Je to závislost? No tak, když říkám, že se to pro ty děcka stává vodou a vzduchem, tak ano, jako samozřejmě tam je problém, že třeba nemůžu jít do školy a mít online v rámci vyučování. Je to prostě pro ně problém. Uh-huh. Já mám, nevím, jestli mají pocit, že o něco by přišli, ale myslím si, že hlavně asi k tomu to cílíte, je to forma komunikace mezi nimi teda, že jo. To určitě. Vlastně permanentně probíhající komunikace, která je často balastní, jo, protože my dřív, když jsme si potřebovali něco sdělit, no, tak jsme si zatelefonovali z budky, sešli jsme se. O to si myslím, že ty setkání byly intenzivnější a teď je to přebalastovaný, nebo prostě jsou permanentně všichni propojení, permanentně všichni o sobě nějakým způsobem něco ví. Ale nejde to do hloubky teda. Já si myslím, že to ty přístrojové propojení prostě a konec konců toho člověka nevidíte, jo? To je taky důležitý nějaký řeč těla prostě toho člověka vidět ho prostě, být ho na dosah svýho nosu prostě, být s ním jako víc kontaktu, že tohle jakoby odličťuje, tak asi bych řekl. Či v tomhle tom pohledu asi si myslím, že jak oni budou komunikovat do budoucna, až budou třeba dospělí, bavíme se o dětskách dneska, tak to bude asi jiný. No, vy to popisujete velmi dobře, přesto ještě nerozumím jedné věci. Jak je možné, že to ty mladé lidi dneska tak dlouho baví? Já už po čtvrt hodině, když se podívám do mailu, kdo mě píše, odpovím na 2-3 zprávy, třeba na Messengeru, mě už to potom nebaví, obtěžuje mě to. A zpravidla ten telefon buď někde založím, zapomenu. Už jsem si třeba zvykl si nepropojovat telefon v autě na ten hlasitý odposlech. A když jedu autem, tak nezvedám telefon.
k tomu jsem dospěl po letech. Já se totiž ptám na to, jestli existuje nějaká hranice, protože když se budete s někým stýkat, tak vás to taky baví do určité chvíle, pak chcete jít domů. No. No, tak to samé, jestli existuje u té elektroniky. No, zase budu mluvit o těch mladších teda, jako, jo? Tak já jsem jako trošku asi výjimka, můj typ mýho mobilu vidíte, jo. To je mobil ještě to? To je mobil, ano, to je mobil, jako s kterým se dá telefonovat. Já jsem si říkal, co jste si to přinesl. SMS zprávy, jako, takže já nejsem jako online. Za starožitost. A cíleně teda, jako cíleně. Cíleně. Ale i u sebe musím přiznat, že když přijdu domů, tak se natáhnu a první, co je, že se prostě propojím. A podívám se, co je novýho ve světě. Jdete na internet. Jdu se podívat. Sport, co se děje, jak to vypadá třeba s válkou. Jo? Je to prostě pro mě taky norma. No a pak to teda ťafnu. Pane doktore Žukové, řekněte, máme se toho bát? Kam až to půjde? No, já si myslím, že nejsem sociolog. Tohle je asi spíš jako otázka na sociologa. No, rozumím, já si totiž pamatuju ještě doby, kdy jsem hltal Timothy Leary, tenkrát komunisti mu říkali falešný prorok LSD, a on se věnoval taky tomu cyberpunku. A on vlastně říkal, že až dojde k situaci, že budeme propojení všichni, tak se budeme vlastně přes ty mobily i milovat a jak to bude super. Což dneska se do jistý míry děje, že ty mládež i obrazově může vlastně provozovat nějakou formu, já nevím, jak to říct, sexuálního propojení bez toho fyzického doteku. No na to jsou statistiky. Jo, tak to určitě probíhá. No a ten Timothy Leary teda v tom viděl jako obrovský pozitivní posun vpřed. Což si myslím, že ať ho teda jinak v některých věcech jako uznávám do dneška, tak si myslím, že v tomhle se jako šaredně splet, protože my se ochuzujeme de facto, že jo, nebo já si furt myslím, že naživo live jsou ty zážitky lepší prostě. No, to já si taky myslím. To, že to je, můj otec, když jsem hodně čet, tak mi říkal, ty jenom volizuje život. A mě, jo, teď mě to takhle, to mě napadlo, že vlastně přes ty iPhony nebo Androidy, nebo já ani nevím, jak se to jmenuje, já jsem v tomhle snou fakt jako trošku zase i v rámci své generace trošku takový jako zpátečník nebo konzerva. Jo, tak je to volizování života, že jo? Máte pocit, že vlastně jste, že všechno vnímáte, že jste do toho zavzatý, prostě, že to žijete, že žijete s celým světem, jestli někde spadne letadlo, všecko tohle tam patří, že jo? Ale vy tím zákonitě otupíte, to si myslím, že je taky jedna věc, protože když jste bombardovaný těma zprávama, no tak která zpráva vás zaujme, že jo? Tak už to už musí být, že jo? To už musí být opravdu výbuch sopky nebo něco takového, yes. Čili jako určitý otupění, toho bych se bál. No ale známá věc je, že to jsem slyšel, když jsem se podíval na tu televizi, no a kde nějaký kněz, a to si, do dneška si to pamatuju, správně říkal, že s lidským vnímání informací je to jako s psacím strojem, prostě, že když se vystavíme extrémnímu množství informací, nebo jsme jim vystaveni, tak to je jako kdybyste vzal kladivo a začal mlátit do psacího stroje, že prostě se zlikvidujete tímhle vlastně způsobem. Ale zase jsme v určitém vývoji, který je nezastavitelný, parciálně ovlivnitelný, jestli budeme říkat, jestli to je dobrý být online nebo ne online, ono to nějakou cestou půjde a ty lidi se prostě na to budou adaptovat a jaká bude jejich kvalita, já nejsem schopný říct, jestli bude lepší nebo horší. Já toho příznivec nejsem, jo, teď víme, chodíme po Praze a tady jde parta cizinců, oni místo, aby koukali po té Praze, tak prostě koukají do těch mobilů, jo, což mi připadá naprosto, smáli jsme se kdysi, jestli to je korektní říct, Japoncům, který když někam přijdu, tak vytáhnou foťáky a vlastně všecko vnímají přes ten foťák, což taky není zážitek srovnatelný jako s reálným vnímáním. A vlastně dneska je to fenomén naprosto normální, že jo. To je, vy jste před chvílí mluvil o slově, které jste tak trošku zpochybnil. Teď už nevím přesně, který to bylo. Já zpochybnuju vždycky to normální. Vy jste říkal tradiční, že nevíte, co je tradiční. No, protože... A to normální, to zase vadí mě, protože co je normální? Kdo určuje normu? Je to konsenzus nějaký. Jsem ještě normální, když tady kouřím? No, není to trestný, ne? Tak jako
Takže je to v normě. Záleží, jak to máme nastavený v hlavě, a nastavený v hlavě to máme určitě. Můžeme být takový ty dravci, který jdou trošku proti té normě, ale stejně jsme formovaný tím, jak je to nastavený, ty mantinely nějak. Pane doktore, takže neříkejte mi, že si nepamatujete tu kampaň protikuřáckou, která se jmenovala Normálně nekouřit. Vzpomínáte si, jak to bylo všude napsané v ordinacích? No. Normálně nekouřit. A já se vždycky u tohoto ptám, kdo určuje ty normy. A tu se dostává možná hodně hluboko, třeba na to nemáte ani žádný názor, a já se bojím, že nikdo z nás nemá puvár na to nastavovat normy. Ne, tak normou, já nemyslím, jestli je ta norma dobrá nebo špatná, že prostě něco nějak funguje, něco nějak zavedený, a jako jeden človíček se těžko tomu můžete spírat, ale ohledně toho kouření jednoznačně, já si myslím, že to je věc každýho. A jestliže kouřit cigarety nikoho neomezuje. Kdybych seděl a byl třeba na návštěvě a ten člověk byl nekouřák, tak samozřejmě akceptuju, že v jeho bytě se nekouří. Já kouřím, protože vím, že vám to úplně nevadí. Nevadí, ale nikdy jsem třeba nepochopil. A dokonce i náš přednosta, který je zapřísáhlej nekouřák, a byla u nás jedna profesorka, která dělá kariéru, jestli to můžu tak říct, jako antikuřáckou kampaň. Mimo jiný se podílela taky nějak na tom, že máme ty obrázky krásné na těch cigaretách. To úplně nenávidím. Ale neříkám dobře, špatně nebo to. A tam byla taková zajímavá diskuze, a já s profesorem v tomhle tom našem, to byl profesor Raboch, teda naprosto souhlasím, nechápu, proč nemůže být hospoda, kde personálu nevadí, že se tam kouří. Jasně. Hostům to nevadí. Všichni jsou s tím jako smíření, nebo prostě jim to nevadí. Proč takovýhle nejsou hospody? Proč ne? No jasně. Nikomu to nevadí. No, protože je tady někdo, odpovídáte konečně na ten můj dotaz. Kdo to určuje? Kdo si říká falešně, já mám puvár na to tvořit normy. A to já úplně... No, já nevím, jestli tam míříte, ale samozřejmě tak ono to může začít u cigaret a může to skončit úplně jinou jako predikcí, co je nebo není normální. Samozřejmě je to do určitý míry, je to precedens. Že? Tak já vytáhnu ještě jedno téma z posledních dnů a řeknu na začátek, je normální, když se najde majitel restaurace, který, nebo kavárny, který říká, k nám nesmí děti? Vím, že to není otázka pro vás, to už tak... No ne, jako ty děti tam nesmí, že by tam viděli opilí lidi, nebo proč, nebo jako, jaký je ten důvod, jako, kdo to vymyslel, že tam nesmí děti? No, to se podívejte v médiích, o tom se teď speciálně v Praze hodně mluví, někteří kavárníci dokonce poskytli rozhovory a řekli, že ten podnik je jejich a že nechtějí, aby tam chodili děti. Zrovna tak nechtějí, aby tam ženy kojily třeba. A říkají, je to moje hospoda, moje kavárna, já budu určovat pravidla, protože ty děti se dneska chovají velmi, řekl bych, razantně v některých chvílích. A ostatní hosty to ruší. Tak já si říkám, je to normální, nebo to není normální, když jsme u toho, co je a není normální. Já myslím, že když ta hospoda je jeho, no tak si asi ty pravidla může stanovit. Jako, jo. Tak. Když jsou rezorty dneska, kde vysloveně hledají lidi dovolenou, tady nejsou děti, že jo? Přesně. Někomu to vadí. Já třeba snesu, že v letadle, když za mnou, no za mnou úplně ne, ale když třeba v tom letadle křičí dítě, že jak dneska je ten trend, že se cestuje, pokud možná to dítě ještě visí na mačině prsu a už musí cestovat tamhle někam 12 hodin, což je podle mě úplná blbost a trápení toho dítěte na mácháče by bylo úplně stejně dobře. Ale vydržím to, jo, ale vím, že některé lidi s tím mají problém, že jsou dokonce i lety snad nějaký, kde ty děti jako nejsou. Že? Nevím, jak je to, pane doktore, možné, a nehledám u vás odpověď, to je jen taková reklama, jo. Kdyby jelo jediné auto autoškoly po Praze, vždycky jede přede mnou, vždycky. Když v letadle je jediná matka s plačícím dítětem, vždycky sedí za mnou v sedadle. A kolikrát jsem si říkal, jak je to možné? Tak máte pech. No, je tady spoustu dotazů od lidí, tak já s nimi začnu, aby tady v našem chatu, tak například Iveta píše, z lidí narozených po roce 89 se stávají bioroboti, do restaurace chodím bez mobilu a vždy si to užiju. Tak jen taková poznámka. A Petr Salcer píše, ako sadá rozpoznať psychopat. Mám vám to přeložit? To ne, tomu rozumím, ale vždycky spíš jako jenom jedno, abych nezapomněl tu
Rozumíte. Tam byla ta první otázka, byla jestli to, bioroboti? To nebyla otázka, ona to jen tak jako, jenom paní konstatovala, tak to si říkám, že na to, ona nečeká žádnou odpověď, ale jestli chcete reagovat? Bioroboti, no, já nevím, co tím paní má na mysli, ale bioroboti, no. Jakože jsme propojení technologiema, nebo... Ne, je to možný, no. A ten psychopat, to mě teda taky zajímá. A to bylo v té slovenštině, já jsem tomu původně rozuměl, ale už jsem teda zapomněl tu otázku, to bylo... Tak, ako se dá rozpoznat psychopat? Česky je to, jak se dá rozpoznat? Psychopat, no. Tak už pánové poskytnu informaci navíc, že slovo psychopat má pejorativní nádech a vlastně je nekorektní ho používat. Jo? A i my v odborným jako terminologii vlastně slovo psychopat nepoužíváme. Používá se to v anglosaských zemích, vždycky je to propojený vlastně s asociálníma nebo disociálníma nebo antisociálníma projevama. Takhle se to akceptuje na západně od našich hranic. No jak se pozná, že... To jsou lidi, kteří jsou nesnesitelní sami pro sebe, ale hlavně teda hlavním kritériem je, že se s nima nedá vyjít jako v nějaké skupině lidí. Že? A samozřejmě je dělení těch lidí. Správný výraz pro toho psychopata dneska je specifická porucha osobnosti. A který z těch rysů patologických, jako těch už vysloveně jako vymykajících se a který můžeme označit za nemoc, tak těch je řada. Klasifikace od klasifikace se to mění. Nějaká zanikne, nějaká porucha, třeba nemáme hysterickou poruchu osobnosti zase, protože to je nekorektní. Je to nekorektní z toho, že hysteria je v řečtině děloha, takže máme hysterionskou, to je herec, takže hysterionská porucha. A tam trošku souhlasím, že to mohlo mít takový punc až na dávky, ale přitom je to jako regulární diagnoza, která je nějak vyčleněna. Jo, která je charakteristická teatrálností. Čili jak poznám psychopata? No tak něco tam z té normy, zase jsme u té normy teda, jo, ale to znamená většinový chování, snesitelný pro okolí, něco tam vyčuhuje, něco, co vadí. Jo. To může být vztahovačnost, to může být až anankastická obsedantní potřeba uklízet, nebo být impulzivní. Taková třeba porucha není jo, specifická, ale být třeba i agresivní. Jo, čili vždycky, když tam vycuje něco z normy, tak už můžeme o tom uvažovat. A pokud je to vyjádřený mý a je to víc nesitelný, tak tomu říkáme my jako profesionálové. Akcentovaná. Při každé nějaké něco tam, když už je někoho něco akcentovaný, takže to vnímáme, nebo většinou se to vnímá jako něco mimo, tak je to takový mezistupeň mezi už tím vlastně teď teda takovým tím hardcorem osobnostím, jako a to jsou ty poruchy osobnosti, který hlavně selhávají v tom kolektivu. Jsou vlastně neakceptovatelný pro kolektiv a nedá se s nima týmově pracovat. Takže. Naším hostem je dnes lékař, psychiatr, soudní znalec, doktor Ilja Žukov. Já si vzpomínám na před pár lety na jednoho relativně významného českého politika, který používal termín, že někdo je psychotik. No, neříkal, že je psychopat, ale že psychotik. Říkal to Paroubek vždycky. Kdo je to psychotik? To se spletlo. To se spletlo, jo? To se spletlo, no. To není žádná... No tak psychotik, tam se bavíme... Tam se bavíme vlastně, jestliže mluvil o někom konkrétním, že je psychotik, nebo jestli tak označoval, tak je vlastně označoval za lidi, kteří trpí těma nejtvrdšíma psychiatrickýma poruchama. No on mluvil o politických konkurentech hlavně. No, tak to myslel asi ty psychopaty. Já mu do hlavy nevidím, ale kdyby mluvil o psychoticích, tak to jsou lidi, kteří mají poruchy vnímání, to znamená, že mají halucinace a bludy, no tak to asi takhle nemyslel. Pane doktore, teď se bavme jako zkušený lékař, psychiatr a začínající lékař. Já jsem o spoustu věcí načetl kolem toho. Takzvaná porucha osobnosti, hraniční porucha osobnosti, četl jsem v jednom článku, že základem, jaký poznám je, že ten dotyčný o sobě mluví ve třetí osobě. Je na tom něco, nebo je to úplná blbost? No není to hlavním příznakem té hraniční poruchy osobnosti. To jsou takzvaní hraničáři, říkám. Říká se jim hraničáři slangově, borderline, jako
vlastně ono to trošku už vybočuje, ty hraničáři takzvaný vybočují jako z těch diagnóz poruch osobnosti, protože tou hranicí se myslí vlastně, že to je hranice mezi poruchou osobnosti a už psychotickým onemocněním. Jo, čili to jsou lidi, tak nechci zase nějakého posluchače, který se s tím třeba setkal, s tím výrazem ve spojení se sebou samým nějak strašit, ale nebo děsit, ale prostě je to určitá, ty hraničáři, to je určitá skupina, která podle mě z těch poruch osobnosti, z těch psychopatů klasických, jako vybočuje. A spíš my jako doktoři to vnímáme jako nemoc. Jo? Mm-hmm. To znamená, že vlastně tam ten pejorativní jako nádech, který pod slovem psychopat někdo může cítit, nebo porucha osobnosti taky, jako z mého hlediska aspoň odpadá, jako jo, protože to jsou lidi, kteří trpí a vlastně z té celé skupiny těch poruch osobnosti jsou to právě tyhle, kteří za tím doktorem jdou. Jinak pro ty psychopaty je, sám míchám teda termíny, nemluvím úplně, jak bych měl, ale rozumíme se. Prostě ty poruchy osobnosti, jo, tak ty nemají náhled. Oni jsou v pořádku a společnost nebo komunita lidí kolem nich, ta je v nepořádku, ta jim nerozumí, ta jim chce ublížit, jo, ta je nechce akceptovat. Oni tu chybu vidí, takže ty nikdy nepřijdou za psychiatrem, já mám osobnost a něco s tím dělejte. Jo. Ale ty hraničáři, ty trpí sami. Tam bych řekl, že i ten jako devastující dopad třeba na nějaký skupinový tým, oni nejsou schopni prostě jako, jo, prodat třeba, to s intelektem nemá nic společného, prodat to, co v nich intelektově je, ty se trápí extrémně, ale že by mluvili, tam je to problém emocí, sebepoškozování, prostě tohle. A fakt je, že se tam člení i to taková nejistota o svý pohlavní třeba identitě, jako jo, ale to se nebavíme o té kategorii poruch nebo nemocí, jako kdy pak dochází ve finále třeba k těm operativním řešením. Jo. Oni jakoby neví, jsou sami pro sebe nevyhraněný, jo, takže tápou. Rozumím tomu. Před pár lety jsem, pane doktore, já řeknu 10 let zpátky, nikdy neslyšel termín panická ataka. Za poslední 3-4 roky znám snad 6 lidí, kteří to mají. To je nějaká, promiňte, že použiju to slovo, protože to vy lékaři nesnášíte, ale aby to posluchači nejlíp pochopili, je to nějaká módní nemoc? No, já si nemyslím, že to je módní nemoc. To ne. Tak bylo to jako od začátku mé kariéry se to vyskytovalo. Tady vyskytovala ta porucha, nebo je to úzkostná porucha. Jo, ta panika, to je pro toho člověka je to extrémně nepříjemný subjektivní zážitek, že ty lidi mají pocit, že zešílí nebo že umřou. Ale jestli jich je víc nebo míň... Že umřou na co? Somaticky. To je často, tyhle lidi jsou klienti těch emergency a volají sanity, že jo, protože mají pocit, mají třeba tíseň na prsou a mají pocit, jsou přesvědčený vlastně, jo, že zemřou na infarkt, takže volají záchranku a to se děje třeba 5x týdně. Že? A 5x týdně jsou ubezpečený o tom, že EKG si jim udělá, že vyšetří se srdce, všechno je v pořádku, ale stejně to nevyřeší ten problém. Jo. Čili tam pak je nutné je doporučit tomu psychiatrovi, který je schopen s tím něco dělat. Jestli to je módní, já nevím, z jakého důvodu by to bylo módní. A jestli... Ne, blbě položená otázka, promiňte, ale snad mě k tomu vedlo to, že tolik lidí v poslední době... Ty paniky má jako. To má. A někteří říkají, že to mají spojené s místem konkrétním. Vždycky, když ta panika někde propukne u toho člověka, tak on se toho místa bojí, jo? Nebo bojí se té situace, která, když se to někomu stane třeba v kině, tak třeba se začne bát chodit do kina. Nebo si se dá na kraj řady, aby mohl kdykoliv tam odsaď utíct. Tak jo, já znám člověka, který nesnáší dopravní zácpu, ale v jakémkoliv gardu. To znamená nejenom na magistrále, ale kdekoliv a vidí, jede po dálnici, vidí, že se štosujou auta a on říká, já okamžitě v tu chvíli sahám pro pilulku nějakou, nevím prostě.
No ale to bych asi neoznačil za panickou ataku, tohle to je spíš prostě ta situace nějaká jako fobického charakteru, že třeba je stísněný, teď ví dobře, že je to nepříjemná situace, vy nemůžete tady dopředu ani dozadu, že jo, můžete z toho auta maximálně vystoupit a odejít z něj, což není řešení, že jo, takže tam se trápíte, to se trápíme tady všichni po ránu. No, to je asi trošku něco jiného, ta panika, to, já nevím, jestli je toho víc nebo míň. Všecko, vlastně ty panické ataky, neurotické poruchy, všecko, jejich četnost určitě narůstá ve společnosti. Říkám, neleží jich třeba víc ve špitálech, ale v té ambulantní sféře by to kolegové nepochybně potvrdili. A to souvisí právě s tím, že žijeme v nějakém prostředí. To prostředí se mění a naše schopnost adaptační má svoje meze. Takže ono se to někudy provalí. A obvykle teda v souvislosti s prostředím, kterým jsme, teď se válka, covid, tohle všecko, tak zrnko po zrnku se až to někde se provalí neurotickým způsobem a to je třeba ta panická ataka. Rozumím. Tak ještě mi, pane doktore, řekněte před písničkou, to nebude tak vážné aspoň, jestli ta muzika, protože vím, že vy jste člověk, který má rád muziku a hodně o ní ví, teda mimochodem taky, jestli to prostě člověku opravdu pomáhá, protože hudba je lék, kdysi se říkalo, že hudba je lék a porta je nejlepší apatika, vy jste na jiný žánr, vy nás kotlikáře nesnášíte samozřejmě a proto jsem vybral Framus 5 za chvilku pro jistotu, abyste mi neodešli, jinak bych si dal nedvědy, to víte. No, funguje to, myslíte? Ten svět tónu, melodii a harmonii? Já myslím, že určitě. Jako to, každý to má nastavit, každý poslouchá něco jiného, každý ho ukojí, teda, to je přehnané slovo možný, nebo uspokojí jiný žánr muziky. Ale já si myslím, že to pomáhá a že poslouchat muziku jednak, muzika může být vysloveně krásná, ale může to být třeba i nějaký hardcore. Nebo i ta vaše, může být no krásná, nebo ta, co posloucháte vy. Hard rock, jako, ne, vysloveně, že by to muselo tam nejvěště víc zastřeba, to jako nepotřebuji vidět, ale tam si taky musíme uvědomit, že to je určitý jako ventil vlastně, že jo, že i když posloucháte prostě něco, nějakou brutální hudbu, která by asi bobila nám, a mimo jiné já proti kotlíkářům nic nemám, jako taky si. No, já si o tom myslím, svoje, jako, pane doktore. Pana Nedvěda bych si asi třeba na zeď nepověsil, že? Ale jako ne, teď je to melodický, je to pěkný a záleží vždycky na té náladě a člověk si pouští vždycky obvykle to, na co má chuť, že? Čili no. Asi já se nebráním ničemu. Takže je to ventil. Je to ventil. Vy taky přepnete hlavu na to, že vnímáte tu muziku. Jo? A může být závislost na muzice? No já vím, myslím, že třeba dělám chybu, že když přijdu domů, tak já to okamžitě pouštím. Jo? A pokud možno na hlas teda. Když jsem sám, pokud manželka... Jako teda, svoji muziku na desce, jo, na CDčku. Hraje to furt. A přitom vím, že je chyba, že vlastně mě to dělá jenom nějakou zeď. Mm-hmm. Jo? A tu desku nevychutnávám de facto. Že jo? Jasně. Takže to už je taková ta roztříštěnost toho života, že vlastně správná muzika, vzít LPčko starý, položit a soustředit se na to a vychutnat to. No. Tak a mění se to v čase? No já myslím, že třeba vztah hudby mladých lidí, teda, nebo mladších než jsme my, zase nechci tady být jako nějaký všeználek. A řekněme u naší generace. Já mám pocit, že ne totiž. Ne, já myslím, že hudba pro nás znamenala úplně něco jiného než pro dnešní 20-letý lidi. Jako. Cože? Fakt? No to si myslím určitě. Jako. Tak jednak byla nedostupná. Určitě, tak já teď se vás nebudu tady neslušně ptát, kolik vám je let. Ale... 53 nebo 4. No tak jsem o něco starší podost, teda, no, ale rozumíte, za mě mít třeba LPčko, který stálo 500-600 korun, což byla třeba třetina platu, to jste byl na Gimplu za hrdinu. Jasně. A taky jste si to teda vychutnával, ten poslech, a byla v tom revolta. Prostě bavíme se o rockové muzice, jo? To jsem pochopil, takže protože pro nás to mělo i, stačila kytara. Pro mě to byl symbol něčeho, jo? Já jsem to prostě uctíval, tomu hudbu. To prostě tak bylo. Byla jiná doba a dneska ta dostupnost,
Takže já jsem dneska jeden z mála lidí, který ještě, myslím, že už jako mladší generace vůbec, že bych, já třeba hledám CDčkárny po světě furt. Furt to chci držet v ruce a furt to pro mě, jo, rozumíte? Jako, já to mu rozumím. Byt, nebo i tu desku, ty se vrací teda ty desky, že jo? Ale mládež, myslím, vůbec tohle nemá potřebu schraňovat. Oni si to všechno nachytají z éteru, že jo? Pustí si. Myslím, že ta hudba obecně pro ně znamená jako míň, jako, nebo určitě něco jiného než tomu, pro naši generaci. Tomu to oddělení nerozumím, to, co jste řekl. Oni přece mají generace před námi. Mají zase svoje idoly? Měli svoje idoly určitě, generace po nás, a ještě bych si některé vzpomněl, a teď je jiná generace, ta má taky svoje idoly, ne? I hudební. Asi jo, ale já myslím, že my jsme měli tu výhodu, a teď si to teda, já náležitě pořád ještě 30 let od změny režimu užívám, že si to můžu poslechnout, a tenkrát jsem nemohl, a šíleně jsem chtěl. A bylo to pro mě nedostupné, takže tím je to takhle u mě determinovaný vztah k té hudbě. Jo? No ale vás já podezírám, pane doktore, že vy jste ten typ člověka, pro kterého Beatles je rychovka. To ne, to vůbec ne. Ne? Já jsem navíc ještě Paul McCartneysta teda, jo? Takže to ty Lennonovci zase se nad ním ohrnujou. Ne, geniové, naprostý jako. No to jsem rád, že to... Já mám třeba šel rád Stony, ale Beatles to je jiná kategorie. Teď se hádá, nevím, jestli je to umělé nabuzovaná ta debata, že se hádá Jagger s Cartym, že on říká, Carty mu říká, že jsou cover R&B vlastně, že jo. No, ale já si myslím, jako ty melodie a prostě ta souhra těch čtyř lidí v rámci Beatles, to je jako věc podle mě jako dosud nepřekonaná. Já to jsem rád, že to říkáte. Koho považujete, nechci skysnout u muziky, ale koho považujete za hudebního génia? Za hudebního génia? No tak jako... Mozarta, jasně. A pojďme dál. Z těch lidí, u kterých se dá předpokládat, že vy nebo já máme doma CDčko. Myslíte jako moderní hudbu? Geniální. Tam hraje hodně roli. U mě to, já nejsem muzikolog, jako co se mi líbí, nelíbí, a to, když se mi něco líbí, tak to neznamená, že to je genius. No pro mě je dobrý, že? Ale geniální. Třeba zrovna si myslím, že ten Paul McCartney jako, je člověk, která extrémně nadaný. No jo. Že má nadělí, no teda opravdu vrchovatě. To určitě má, ale kdyby byl John Lennon, tak by byl na druhém místě. To mi dáte za pravdu, ne? Já bych je nikdy, to bylo jako Macha versus styl, že to byla maturitní otázka za nás. Já je nikdy nestavil proti sobě, protože jako jestli něco jinej, tak to dělali spolu prostě ty dva kluci teda tenkrát, že tak dneska by jim bylo, já nevím kolik je kart, nebo 80, skoro 90 asi už. To bych 80 let. No tak když došlo k tomu ideální souznění dvou lidí prostě, tak jakože to bylo ne, že Lennon psal trošku jinak, Cartney taky. No a já ty debaty, kdo z nich jako lepší. Tak to mě baví ty debaty, ale musím říct, že existuje jeden neúplně doceněný český téměř genius, a to je Meky Žbírka, nebo slovenský. No. Spousta lidí ho má za popíkovýho panduláka, ale není to vůbec tak. A má jednu písničku, která vyčnívá nad všechny ostatní. No, můžu něco k tomu říct. Jako. No to já ho samozřejmě za toho bývalého režimu vnímal, jako prostě koukal na mě v sobotu večer z televize. Ale já jsem vlastně až teď, když zemřel, tak jsem si koupil jeho desku. A byl jsem překvapený těma nápadama, který on byl schopný teda, muzikálníma nápadama. Já jsem ho bral spíš jako interpreta. Jasně, věděl jsem, že to skládá, ale i mimo ty hity opravdu dobrý teda. Takže jsem zpětně mu vzdal hold po jeho smrti až vlastně. Jo, když jsem si koupil nějaký lpičko, který vydal dva roky před smrtí. Tak to já jsem pochopil dřív, musím říct. V tom jsem teda lepší, pan doktore. Ale mám, promiňte, ale má jednu písničku, která činí nad všechny, a kdyby byla v angličtině, a byla to hádanka, tak bych řekl, to napsal Lennon nebo Paul McCartney. Tipnete si? Já vím, že už jsme daleko od té debaty. To si netipnu. Tak on byl jejich velký fanda, že jo.
Ta písnička se jmenuje Na konci ulice stál můr našich lások. Někdy si pozorně přečtěte, jak je melodicky, harmonicky stavěná. Rádio Xaver je s vámi a také náš dnešní host, psychiatr, lékař, že soudní znalec Ilja Žukov. Pane doktore, já bych teď chtěl hovořit o takovém, nechci říkat fenoménu, protože se to k tomu nehodí, ale je to fenomén s názvem drogy. Já mám pocit, že a vy jste ten soudní znalec, vy to o tom budete vědět hodně, za spoustu nepravostí v té a komplikovaných situací, trestných činů, můžou drogy. Je to někdy tak, že se na ty drogy svaluje i to, co se neděje, nebo je to opravdu fatální problém v roce 2023? Co myslíte? Tak drogy byly vždycky, že jo? Co svět se tam je. Já si totiž myslím, teď se vedl se študákama někde nějakou takovou debatu o adaptaci a já jsem toho názoru, že my dva, jak tady sedíme, vlastně na tenhle styl života, který žijeme, nejsme a priori vybavený. Že spíš ještě furt jakoby doháníme těma svýma adaptačníma mechanizma to, co, v čem žijeme. Jo, že prostě, že furt třeba v chlapech je ten lovec, jo, a takovýhle věci a to se takhle nemůžete realizovat, třeba ve sportu, ale v běžném životě tohle všechno musíte nějakým způsobem potlačovat. Adaptace, jo. Z čeho na co? Z čeho na co? Adaptace na to, co se děje kolem nás, to je třeba ta informační smršť, finance. A to si prostě zasluhuje nějakou adaptaci? No musíme se na to, ten svět je prostě rychlejší, drsnější. Je to džungle, že jo, v podstatě. Dobře, a ta droga v tom? No ta droga, ta je, já ji v žádném případě nedoporučuju teda, jako, ale v podstatě dá se říct, že to je jako tisíce let vyzkoušená záležitost úniku z reality. Nemůžu tomu uvěřit pořád. Já jsem nikdy žádnou drogu pořádně neskusil. Zkusil jsem jenom marihuanu a mě to nic nedělá. Takže jsem to hned odložil. Máte pocit, že bych, kdybych zkusil kokain, heroin, nebo já nevím něco, pervitin, že bych utekl na chvíli svým problémům? No právě, že to na chvíli to nic neřeší. Že? No právě. To byste museli být permanentně pod vlivem, nebo všichni bychom museli být permanentně pod vlivem, aby jsme byli happy, že to by to taky není normální, ale já si myslím, že celkem logicky, nevím, jestli odpovím teda na tu otázku, ale že čím ten život bude drsnější, a já se obávám, že bude drsnější prostě, že nás čekají velký převratný změny, jako, tak ta potřeba z toho uniknout tímhle způsobem, že se bude zvětšovat prostě. No, pane doktore, zní to, jako byste měl proto částečně pochopení. No, a já nemám ani 1% pochopení pro to. Ne, já nejsem samozřejmě fanoušek tohoto řešení. Naopak teda, protože vidím ty devastující účinky, že jo, těch drog. Takže neříkám, že to je cesta, ale do určitý míry to chápu, jako, jo, že určitá skupina lidí není schopná se srovnat s životem nějakým jiným způsobem. Nenajde si prostě jinou cestu, jak si ulevit. Jo, bavili jsme se předtím o té muzice, tak ano, tak není to ekvivalent, ale jako pustíte si Mozart a dá vás to do nějakého módu. A nebo zvolíte tu horší, nepraktickou cestu, ale rychlou, účinnou. No, ale nesmírně nebezpečnou. Promiňte, ale já žiju po léta v tom, že my všichni, co jsme odkojení mementem Radka Jóna, no. Nebo děti ze stanice Zoo, říkám to dobře, tak se to jmenovala ta knížka, tak oni vlastně neunikali před ničím, oni chtěli vyzkoušet něco nového, oni chtěli být cool v té době. Já žiju v tom, že ta droga člověka přepadne v okamžiku, kdy mu někdo nabídne. Ne, že si řekne, já mám strašný problémy, tak já si dneska něco píchnu. Ale třeba se mýlím. To
nejsem adiktolog, jako jo. Já spíš se dostávám, samozřejmě leží u nás pacienti se závislostma, řeším ty soudní faly, kde drogy hrajou nějakou roli, ale v tomhle se necítím úplně jako povolaný, ale já si myslím, že ať už indiáni jako měli tu potřebu si zakouřit třeba, že jo, z nějakého důvodu. Dostávali se do tranzu, že jo. Bylo to pro nich, pro ně výjimečná situace, odlehčující, inspirující možný. Ale opaku a zdůrazňuji, nejsem zastáncem téhle cesty. V žádném případě, v žádném případě. Vždycky, když o tom se bavíme, tak já jsem, jak bych to řekl, liberál v tom, ať si každý, když někomu neubližuje, dělá, co chce, ale musí si uvědomit ty obrovské rizika, který to sebou nese. Jo. A fakt je, že jednou jsme, když jsme zkoušeli mediky, že, tak tam padla otázka od mého staršího kolegy nějak, jaký máte drogy účinek, že, nebo tak, a teď ten medik tam takrát řekl všechny ty negativní závislost a tak dál, že, a stavy toxický psychózy a tohle. A bavili jsme se o nějaký konkrétní droze, nebudu jmenovat, a on říkal, no ale tak hlavně je to ta euforie, že jo. Těm lidem chce být prostě dobře, že jo. Což teda, a dokonce toho medika za to vyhodil, že to jako nemenoval, že jo. Ty drogy prostě lidi berou primárně, aby jim bylo líp. No a takzvané taneční drogy, to je ten samý příklad, protože já žiju taky v tom, že to vlastně nedělá žádný euforický stav, stejně jako kokain, jenom vás to tak jako nastřelí trošku. Vydržíte. Vydržíte takzvaně. Vydržíte, no. Tak to je zrovna hudba, že jo, ty, kterou já nemusím, ale tak ať si každý dělá, co chce, že jo. Tak ale abyste tam vydržel poskakovat, já nevím, 6 hodin, tak asi Coca-Cola asi nestačí, no. Rozumím. A jak často se potkáváte, nebo jak často narazíte na drogu, nebo na drogy vy z té pozice soudního znalce? No, je nutný si říct, že jako ta droga, která je vlastně nejškodlivější furt a páchá se pod jejím vlivem nejvíc trestných činů, je alkohol teda, že jo. To jako, na to se často zapomíná, že to je taky, je to prostě... A budeme tomu říkat droga, tomu alkoholu? No tak já bych, jo, jako to prostě, no, je to legální. Potom musíme říkat droga, pane doktore. Cigaretám taky, no. No jo, takže odcházím dneska jako feťák tady. Ne, tak jako feťák to už je takové, to už má takový nádech. Jako... Ukažte mi jedinou rodinu, tady ubližujeme sobě, která tady se rozpadla kvůli cigaretám. My tady ubližujeme sobě a sobě navzájem. A nějak neškodíme a taky asi kvůli krabičce cigaret třeba... Každý den. ...se nerozpadne třeba manželství. No právě. No, to si myslím, že ne. Proto jako... mě vadí, že... To. Je droga, nebo kvalitu té drogy, co to je za látku a jaký má dopad na toho člověka. Že? Je to 50-50 u toho soudního znalce s těma drogama? Myslíte jako vliv, nebo že lidé páchají... Vy jste soudní znalec, no. A já mám takovou představu, falešnou asi, že u každého druhého případu hrají svoji roli drogy. To ne. To ne? To ne. Pořád je to ten alkohol, si myslím, ten vede jako... Se tomu pořád zdráhám uvěřit, že ten alkohol může mít tak... No ale řekněte, co jsou ty nejčastější věci, které vy jako znalec řešíte? No tak můžeme začít, to je takový asi jako divácky nebo pro posluchače nezajímají třeba ty své právnosti, že to je omezení lidí v možnosti právních úkonů, což dělá soud na doporučení znalce. No a pak, jak to u toho člověka zodpovědně poznáte? To jsem si mnohokrát říkal. Vy to musíte podepsat. Já to podepíšu. Je to jeden z důkazů, na základě jehož rozhoduje soud. No to se dostává vůbec k podstatě té psychiatrie. A čím jsem starší, tak tím o tom víc přemýšlím, že ta psychiatrie je obor, kde bohužel je to specifita oboru, nečiní ho to nějak výjimečným, lepším než jiný medicínský obory, ale stojí někde jinde, protože my vlastně diagnostikujeme pořád a hlavně na základě toho, že s tím člověkem mluvíme.
a jak ten člověk se projevuje, jak mluví, jak se chová. V případě těch soudních znaleckých posudků máme k dispozici spisovou dokumentaci, ale furt tam ten základ je na tom, jak ten člověk se nám jeví, co on v rámci toho vyšetření předvede, jak mluví, jak přemýšlí, jak se chová. Jo? Čili tady se to těžko dá vecpat do nějakých přesných krabiček. Dobře, co vy mu řeknete tomu člověku, kterého vyšetřujete? No, tak moje povinnost se představit samozřejmě a říct mu, za jakým účelem ho ke mně poslali, že jo. Pokud tak, tak ten člověk taky může přijít sám si nechat udělat znalecký posudek sám na sebe, že jo, to taky není nic výjimečného, ale... Každý ho musí naštvat. No tak třeba u těch svéprávností, zase abych se někoho nedotkl, ale myslím, že v tomhle případě ne, tady se rozhodně ten institut toho omezení způsobilosti nezneužívá v téhle zemi, jako to si myslím, že ne. Zneužitelný je samozřejmě teoreticky všecko, ale ti lidé, u kterých se uvažuje a někdo to iniciuje a soud koná a vybere si toho znalce, tak ti si to v naprosté většině neuvědomují. Mm-hmm. Což je výhoda. Jasně. Jo. Pak je řada z nich takových hraničních, kteří s tím samozřejmě nejsou spokojeni a kteří jsou nabroušeni na vás, i telefonují, i za váma jsou schopni přijít do práce a kopat do dveří nebo telefonovat, že třeba... Jakou mi položíte první otázku, když budete mít podezření, že jsem člověk, který by měl být zbavený způsobilosti k právním úkonům? No musí se to dělat samozřejmě citlivě a já si myslím, že zase tak si představte, nehraju člověk, si na pána Boha. Musíte otypovat, jak ten člověk na tom je, což se dá si myslím otypovat po chvilce. Tak já nezávazný, přijímám to vyšetření. Nezávazný debaty a podle toho pak musíte volit prostě eticky únosnou formu toho člověka, nikterak nedevastovat, nikterak ho tím nedeklasovat a musíte mu sdělit, o co jde. Mm-hmm. On to často nechápe, někdy to chápe, někdy je vysloveně proti tomu nastavené, někdy nespolupracuje, někdy práskne dveřma a odejde. No, v těch extrémních případech vám jednou taky může jaksi nadělit. A... Se vám to stalo? Stalo. Náročná. To si myslím, že se stalo každému psychiatrovi, který to dělá desítky let, že byl napadený. To... Já si totiž představuji, že existuje nějaká baterie otázek, na které vy to testujete. Tak takhle. Je peří těžší než olovo nebo takový? Jasně, tak psychiatr, říkám, tam je důležitý ten rozhovor, pak je řada takových jako otázek, budeme říkat třeba hádanek, vysvětlit třeba přísloví, že, jak ten člověk, jaký má abstraktní myšlení, to samozřejmě můžeme použít. A já myslím, že když tu psychiatrii děláte dostatečně dlouho teda a disponujete nějakýma schopnostma, tak třeba IQ, jo, jako jste schopný otypovat i bez psychologického vyšetření. A pokud jako tápete, no, tak máte k dispozici konzultanta, psychologa, který ten skutečně disponuje baterií vyšetření, které jsou cílené na různé psychické funkce a je schopný je nějakým způsobem kvalifikovat a kvantifikovat. Ale nedělá diagnózu. Existuje jakýsi test, který se nese jméno podle jakéhosi vědce. Nemůžu si teď vzpomenout na to jméno, což jsou nějaké obrázky. Jo, Rorschach. Ano. No. To se v naší zemi používá? Používá. A to funguje, myslíte? No. Tady je dokonce, myslím, docela početná skupina, nevím, jak je nazvat, abych se jich nedal, rošariánů, nebo tak to jsou lidé, kteří to používají, to jsou profesionálové. A je to skupina, která se věnuje tomuhle vyšetření, všem těch aspektům. Je to projektivní metoda, která je samozřejmě zatížená určitou subjektivní chybou. Ten člověk vám popisuje nějaký obrázky, že jo, ty stereo, takový ty skvrny, že jo, co ano, v tom vidí. Že jo. Jsou to takový fleky. Jakoby, no a z toho se dá poznat, jak závažný onemocnění se třeba jedná. Ale to třeba, když jsme se bavili o těch svéprávnostech, tak takový test se tam nepoužívá. Tady jde spíš o verifikaci těch psychotických onemocnění, těch závažných, bludy, halucinace, závažně narušený myšlení. Tak... Setkáváte se, co by soudní znalec, s pachateli velmi závažných trestných činů? Ano. Je to věc, kterou psychiatr dělá rád? No. Každý, promiňte, ještě řeknu jednu větu. Každý kriminalista má tu ctižádost být jednoho dne na vraždách. No. A nechce slepice ukradené na vesnici vyšetřovat.
A buď, byť se to zdá brutální, tak mám pocit, že i v té vaší profesi by to tak mělo být. Jako byste mi viděl do hlavy. Já jsem se měl, říkal jsem si, o čem se tak budeme... Poloviční? Ano, tak jste takový. Já vám dám ten Ojstrachův, nebo tak. Jaký je to ten test? Ochsachův, nebo... Rošachův. Ne, jakože mi vidíte do kebule, tak jsem si říkal, o čem si tak budeme povídat, že jo. A přemýšlel jsem o tom soudním znalectví a nakolik to člověka může poznamenat nebo ne. A napadla mě to přesně to, co říkáte vy, ta asociace s policií. Jako, já zrovna nejsem fanda policistů, který dávají za stěrače ty papírky, že jo, a váží 40 kilo a chrání nás tady po Praze. Mám pocit, že by to třeba jako tak úplně nedopadlo, ta jejich ochrana. Ale kriminalistů, a tím nechci umenšovat, prostě i ty městský policisty potřebujeme, jo, a tak třeba je to moje osobní zkušenost s tím papírkem za stěračem, která mě jako nějak determinuje k nějakému názoru. Nechci umenšovat jejich práci, bez nich to nejde. Ale co se týče kriminalistů, oni pracují s lidmi, kteří jsou, jak bych to řekl, nechci se jich dotýkat, ale tady zase volba nějakých něžných slov není na místě, prostě oni se pohybují v bahně, kriminalisti. Pracují prostě, je to extrémně práce, která je ošklivá. Nebo jo, prostě. Určitě. A nelze se o ní neumazat. Takže třeba já mám určitý počet lidí, který vraždí, který vyšetřím za rok. Ale že bych si třeba přál ten jejich počet navyšovat, to určitě ne. A vždycky mě napadne u toho, právě ta policie, kdy oni denodenně vlastně se pohybují v prostředí a jednají s lidma, který myslí, přemýšlí úplně jinak, než, tady se dostáváme k tomu, než normální lidi. Jo. Třeba tam úplně absentuje pocit viny. Že jo. Jsou to bestie, jsou to prostě, jak bych to, jaký slovo by bylo volný, hyeny, bestie, prostě jsou to lidi jako vlastně nezaražitelný. Že jo. A oni jsou s nima denodenně v kontaktu. A to je nepříjemná jako záležitost. Když jste profesionál, teď se bavím o té policii, nebo já když s nima jednám, tak samozřejmě mám odstup, že jo. Ale je iluzorní představa, že frekvence kontaktu s těma lidma by vás něco nezanechá. Jako to prostě... Jo, samozřejmě musí člověk, nemůže si práci nosit domů a tak dál, a tak dál, a tak dál. Ale třeba když dáte soudní znalecký posudek, dokud ho nenapíšete, tak o tom vlastně pořád to v té hlavě je, pořád to tam nosíte. A já mám za poslední dobu několik případů, které jsou opravdu extrémně ošklivý. A no, tak si pustím tu desku, no, třeba. Musíte se s člověkem, o kterém pozitivně víte, že je pachatelem brutálního trestního činu, vy chcete, nebo musíte na něj udělat posudek, protože vám to zadá soud, třeba, a dá se s tím člověkem hovořit jako rovný s rovným? No, tak já se k němu samozřejmě nemůžu chovat, jak jsem říkal, jako k té bestii, nebo prostě k hyeně, nebo nějak prostě jako ty ne, že jo. Tam musíte navázat nějaký kontakt, aby ten člověk spolupracoval. No právě. Takže si třeba podáme ruce. Tomu já se nevyhejbám. Tak to je úplný základ. Tak to jako... No dobře, ale jako bavíme se o určitým typu lidí, že jo, který třeba někomu useknou hlavu, že jo. Takže to podání ruky taky něco v normálních situacích. To furt narazíme na tu normu. Jako, jo, tam to beru, jako prostě dva lidi se potkají, se známe. Já vám ji nějak nevyčítám tu normu. Jo, ale to je třeba důležitý, že je to šance se tomu člověku víc přiblížit. On vás taky víc akceptuje, jo. Cítí, že ho vnímáte třeba jako líp, nebo prostě líp se s ním spolupracuje a taky ho pak jste schopný lépe vytěžit. To je policejní termín teda, ale více toho dozvíte. Já položím jednu dlouhou otázku, abyste si třeba taky mohl napít vody nebo cokoliv, posloužit si v jakémkoliv tady, protože oni nás vidí na kameře, že tady máme cigarety oba dva. Jo. Tak já jsem před x lety napsal knížku s názvem Doživotí, kde je rozhovor s 18 doživotně odsouzenými. Já jsem za ním jezdil do věznic, nejčastěji Valdice, Mírov, Bory a Rýnovice. Tenkrát byl Kajínek ve výkonu trestu a spousta jmen, myslím, že jedno vedle druhého byste znal. A pochopil jsem při druhé, třetí návštěvě
u člověka jménem Roubal, nevím, jestli si vzpomenete na to jméno, že jestli z těch lidí chci dostat něco zajímavého, tak já s nima musím navázat ten kontakt s mnohými, a to mě pak vyčetl recenzent jeden, jsem si tykal. A před těmi čtenáři jsem to neskrýval, neboli jsem to napsal v tom tvaru tykání do té knížky. Myslíte, že toto funguje, nebo že ti lidi, kteří tam sedí už v té věznici, už jsou odsouzení, už jsou ve výkonu trestu, vidí, že tam budou na doživotí. Že to může být kalkul, nebo že to zkrátka dobře, že toto na ně platí. Třeba ten Stodola, manžele Stodolovi, vzpomenete si? Samozřejmě. Tak ten v té době byl ve Valdické věznici a já jsem tam byl den před Štědrým dnem. 17 hodin odpoledne. Ty Vánoce už byly i v té věznici. Jo. A já jsem pochopil, že on se najednou se mnou začal bavit jinak. Když jste si začali tykat? Ne, s tím jsem si netykal. Nebo ty Vánoce, že byly? Vstoupili do toho, vstupovali ty Vánoce. A tak víte, já se ptám, jestli ti lidi jsou vlastně plní nějakého kalkulu, když tam sedí a přemýšlí, anebo jestli i toto funguje, když za nima přijde Žukov, lékař, psychiatr, a řekne, tak mi pojď říct, jak to bylo. Pojď si o tom povyprávět. A nebo, pane XY, tak za prvé, za druhé, za třetí. Co je správně? To je případ od případu jiný. Jo. Vy si toho člověka musíte otypovat, na co bude dobře reagovat, a protože váš úkol je zjistit, jak to je s ním. Jak na tom je z toho hlediska psychiatrického. A to se dovíte nejlíp tak, když ten kontakt je z jeho strany uvolněný, když tam on neblokuje, nebo když spolupracuje nějakým způsobem, odpovídá. On taky nemusí vůbec, že ho s váma odpovídat. Jo? Nebo to se vám stalo někdy? No jasně, no tak ty zkušený ví, že mluví ti stříbro, mlčí ti zlato, že jo, takže... Pak... No vy ho nejdete usvědčovat přece. Ne, no tak to samozřejmě všem říkáme, že nejsme ani policisti, ani soudci, že o tom nerozhodujeme, že jsme jenom, aby jsme posoudili, jaký je ten zdravotní stav, ale většina z nich si vás stejně zavezme automaticky do toho systému, proti kterému oni stojí, oni vás berou jako součást establishmentu, který je chce nějakým způsobem potlačit. Je to případ od případu jiný. No, někdy to dá jako hodně práci s těma lidma, jako se tam usmívat, ale tak je to práce, že jo, a pokud to člověk není schopný, no, tak by to neměl dělat asi. No. Pane doktore, jsou speciální skupinou těchto pachatelů závažných trestných činů, tedy vražd, lidé, kteří tu hroznou věc, tu vraždu vykonají pod, řekněme, nějakým sexuálním tlakem. To znamená, ten, kdo zneužije, zavraždí dítě, ten, kdo, já jsem v té knížce měl případ jistého Lazoka, on se jmenoval Lazok, doživotně odsouzeného, který dosáhnul vyvrcholení jenom tehdy, když tu ženu u toho zabil. Což bohužel nemohlo dopadnout jinak, než že skončil na doživotí. Když jsem já za ním jezdil na Mírov, tak to byla hromádka neštěstí. To nebyl žádný dvoumetrový, holohlavý, potetovaný kanonýr. To byl uzlíček nervů prostě. A já si říkám, jestli to je jinak než u těch ranařů, když je v tom sex. No tak zrovna ty sexuální delikty, to je jedna z nejnechutnějších záležitostí ve spojitosti s dětma. Prostě to jsou šokující věci, co se děje v rámci rodin třeba, že to je nenapravitelná škoda, když to přežije. Ta oběť, když to přežije, tak ten život je prostě jiný, je zdevastovaný, je zničený. Takže tady třeba jaksi navázání toho kontaktu mi činí problémy. A vy se ptáte, jestli jako fyziognomicky... Ne, já se ptám, jestli to je speciální skupina. Protože já jsem pak ještě napsal druhou knížku, která se jmenovala Jak se vraždí v Čechách, což bylo takové volné pokračování, a to byly odsouzení s vysokými tresty. Jo. Takže tam byl jeden spolupachatel třeba slavné bílinské vraždy, jestli si vzpomenete v Bílině tu holku po maturitním večírku, jak zabili. Já jsem měl vždycky pocit, oni zabili a zneužili. Jeden z nich si bral kalhotky na památku její a tak, a oni se pak na to místo vraždy ještě vrátili během té noci.
jak říkáte, nechutný, hrozný, ale já jsem měl vždycky pocit, když jsem s nimi mluvil, že ti, kteří vraždili s nějakým sexuálním nepodtextem, jak je to slovo, sexuálním motivem? No sexuálním. Může to být sexuální motiv, který může být buď jako deviantní, anebo taky ty lidi žádnou deviaci mít nemusí. Že? Měl jsem pocit, že tyto lidi se chovali jinak. Proto se ptám, jestli to je nějaká speciální skupina. No, jestli tam mají nějakou sebereflexi, což teda není jako určitě jako stoprocentní. Tam někdy absentuje i pocit viny, že jo, a takovéhle věci, to jsou vlastně ty nejhorší, to se nemusí bavit o sexuálních deliktech, jako nejhrozivější vždycky, a to jsem říkal vždycky opakovaně, když se potkáte s někým, kdo je totální anetika, je mu to vlastně úplně jedno, co udělal, jako, je mu to jedno prostě. Ten, kdo vraždí se sexuálním motivem, dá se říci, že to je nemocný člověk? No, tohle je velice ožehavý téma. Já vždycky říkám medikům, tak když jste medici, jo, nebo prostě, ten člověk si to nevybral. Moc si to nevybral. Jako, jo? Je tam určitě nějaké půzení, aby udělal nějakou hroznost. Ale dá se říct, že ve většině případů platí to, že ten člověk si nevybral tu svoji, je to hrozný, když to řeknu, libůstku prostě, nebo prostě tu ošklivou věc, kterou vykoná na druhém člověku. Ale má to tak nastavený. Jo? On si neřekne ve 12, já to budu dělat takhle. Ani to není, někdy to může být experiment třeba, že jo? Ale ve většině případů je to prostě životní styl, který oni si nevybírají, ty lidi. Jo? Takže jakoby za to nemůžou, dostanou prostě špatný karty do ruky. Ale ví, že to je... To je hezký přirovnání. Ale ví, že to je špatně. Jo? A tam vlastně jde o to, že oni jsou povinní, nebo měli by být schopní toho démona udržet v sobě. A to je mimo jiný jako úkol třeba ty psychiatrické diagnostiky, nakolik oni tu schopnost mají, nakolik ji disponují a nakolik ji nedisponují. A nakolik ji taky chtějí disponovat, jo? A použít ji. Že? Znáte konkrétní lidi, kteří toto ukočírovali celý život? Třeba to sexuální puzení vůči dětem? No tak já jsem jich pár potkal, ale jako většinu mám teda načtenou, nebo jsem se bavil s kolegama tady, jako zase to nemůžu to počítat, jako jestli bylo 10 třeba takových, který přišli sami s tím, že ví, že ten démon v nich je a chtěli pomoct ho toho démona ukočírovat. A to se bavíme o lidech, kteří ještě nic neudělali. To je ta lepší varianta. To je ta lepší varianta, bohužel teda nemoc frekventovaná. Jo. Tak to nevíme, že jo. My víme o tom, kdo něco udělal, kde je nějak zachycený, sedí ve vězení, je stíhaný, trestaný, ale určitě se mezi náma pohybuje řada lidí, kteří ideatorně si představují, jak by, ale ví, že nemají a jsou schopní to udržet. Do konce života? Je to otázka. Pak jsou prostě určitý situace, které se taky samozřejmě můžou zvážit, jako je třeba stres, psychoaktivní látky, že jo, který dezinibujou, a to je častý, že jo, že pod vlivem alkoholu se právě stane to, co ve stavu střízlivosti ukočírujou. No. Rozumím. No ale ptám se mimo jiné i na to, jestli taková to nepříjemná věc, když jste použil to moc hezký přirovnání, že takhle jim život rozdal karty, oni si to nevybrali, tak jste to řekl, tak jestli je možné, že oni do nějakého věku, kdy potom už ten, nevím, jestli řeknu správně, sexuální put, tak to lze říct? No. Neodborně, kdy už začne slábnout, což každého z nás jednoho dne potká v určitém věku, že už to není tak jako... No tak pro společnost je to určitě lepší, že jo? Když už to... Já vím, ale funguje to tak? Jsou lidi, kteří s tím prožijí život a nic se nestane? Já si myslím, že určitě. Bez medikace? Já si myslím, že řada lidí je, na kterých to vůbec nepoznáte, a oni ideátorně můžou mít třeba představu, že souloží s dětma a udrží to. Ideátorně to znamená představuje si. No. Nebo znám některý, který jedou do Tajska, že jo? Což je řešení, já neříkám dobrý, v žádném případě.
ten craving, ta tužba potom, aby to zrealizovali, jo, a nežili jenom v představách. No tak jedu do Thajska, no. Tak já neříkám, že to je ideální. Je to hrozný biznis, který se tam děje. Ale pro naši společnost to je to určitě lepší, než aby se to stalo tady někde před hlavním nádržím třeba. Mm-hmm. Ilona tady píše, pane doktore, klobouk dolů, je tady spousta dotazů, já jsem na ně trošku pozapomněl. Když vidím skvrnu po rozlitém pivu, vidím v tom katastrofu, tady někdo píše, to byl ten test, jak jsme říkali, už zase nevím, Rošachův text. Tak a pan Žukov je asi můj ročník, tady někdo píše, první deskou v 15 letech byli Beatles a všichni spolužáci mi záviděli, píše Eva Janíková, jo. Tady Petr, na konci ulice stál můr našich lások, můr dětí postrácaných, jo, tady píše kus toho textu, správně. Lennon byl pod pantofla, který někdo konstatuje, no ale to my nehodnotíme, že? My víme, že Imagine je geniální skladba. Tak a já mám ještě několik dotazů, nevím, jestli už spěcháte nebo nespěcháte. Nespěchám. Tak, přátelé, posloucháte Rádio Xaver, dnes je naším hostem psychiatr Ilja Žukov, mimo jiné také spisovatel. A jak moc se knížky vaše nebo ta vaše díla odráží nebo vnímají od té vaší pracovní reality? Jinak, psal byste, kdybyste nedělal tuto profesi? To nevím. Kdybyste byl ortoped třeba? Už jako já bych ten spisovatel, rozumíte, tak jako... S malým se třeba, že jo. Tak já samozřejmě jsem o svých věcech přesvědčený, že jsou dobrý, jako jo, ale... No tak vy píšete beletry. No, tak... Neboli literaturu. Zvláštní beletry, je to zvláštní styl, je to můj styl. Někdo to neskousne, někdo říká, že to je vulgární, někdo říká, že to je depresivní, ale... samozřejmě mě udá radost, když někdo řekne, jo, je to fajn, líbilo se mi tam, něčeho jsem si všiml, ale já to dělám hlavně kvůli sobě, teda jako to. Nikdo nepíše kvůli sobě, pane doktore. No ale to si představte, že jo. Jenom jediný člověk na planetě a ten se jmenuje Markýz de Sade. No, tak jsem se asi špatně vyjádřil. Já to samozřejmě chci vydat, jo, to určitě, že jo. Průbnout díru do světa, nebo nevím, jak to nazvat, že to tam určitě někde je, nebudu ze sebe dělat, že nějakýho, prostě to ne. Ale ten hlavní motiv je moje potřeba. No a pak samozřejmě exibice, že taky, jasně. Když je to pod pseudonymem, tak jasně, člověk se chce ukázat, to zase ze sebe nebudeme dělat nějaký svatý. To tam hraje taky roli. Ale to nejhlavnější je, a to se dostáváme k tomu, o čem jsme se bavili, třeba ty drogy a takovýhle věci. Já, když ono to přichází v takových vlnách, jo, já to mám tak a dva roky, rozhodně nejsem, já se tím neživím, že jo. Nevím, jestli nějaký spisovatel v Čechách, no asi někdo se tím uživí, ale asi jich je minimum těch skutečně profesionálů, že jo, ale to i na západě, i v Americe, že jo, je fenomén, že ještě něco k tomu, aby se uživili. Tak pro mě je to prostě můj svět, kam já můžu odejít. Rozumíte? Ten příběh. Já ho vidím, já to tam prožívám s těma lidma, čili je to takový zvláštní typ jako rauše, bych řekl, pro mě. A nedisponuju tou schopností, abych si řekl, tak dneska si ten rauš udělám, protože prostě někdy to nejde. Nejde to prostě, musíte na to být v nějakém rozpoložení. A pak je mi tam strašně fajn. Dá se to vydržet třeba, já nevím, každý to má asi jinak, třeba 2-3 hodiny a už jako už to začne skřípat, nebo už člověk tlačí na pilu. A pak je zajímavý, že tam je ještě takový, když odstoupíte od toho stroje, takový jakoby dojezd, že ještě jako ještě tam jste chvilku jako. No. Samozřejmě, že si uvědomuji teda, jako abych tady nebyl za šílence, že žiju a bydlím někde a tady jsou schody, tamhle záchod. Takovýhle, jako totální to není, ale jako jo, je to, pro mě je to forma seberealizace a jako hodně mi to jako pomáhá, přináší mi to prostě fajn pocit. No. Je to, co popisujete, je z jistého úhlu nebezpečné, protože já vám naprosto rozumím, co jste teď řekl, mám to stejně nebo podobně. Mám vždycky pocit, když u toho sedím, já jsem napsal asi 9 knížek celkem
a některé ty pochmurné témata. A když píšete v noci a chcete jít potom spát, tak máte pocit, že ten disk té hlavě se pořád točí a nejde zastavit. A potom se velmi skamarádíte s panem Stilnoxem, a ten jediný to umí trošku přibezdit. Tak jenom pozorňu na toto nebezpečí. No ne, tak je to fakt, že třeba člověk jede autem a nemůže si k tomu stroji sednout, že? A se to rozjede. Že? A prostě jede to tam a přemýšlíte, jak to uděláte a neuděláte. A samozřejmě, ono je to jako se sportem, že? Když jdete hrát večer skvoš, tak potom taky se třeba blbě usíná. Samozřejmě, když jste, no protože jste nabuzený, že? Jste energeticky jinak prostě na tom a nedá se to vyplout knoflíkem, že jo? Stane se vám někdy, že už to máte v hlavě, chcete to rychle napsat a oni vám ty prsty tak rychle, jak byste potřeboval, nepíšou? To se stává? No samozřejmě, ta první verze je taková, že jenom já vím, co jsem tím chtěl říct a musím to prostě nějak úplně překovat, abych tomu třeba rozuměl i sám za 14 dní, jako jo, protože jo, ty myšlenky jsou prostě rychlejší, nebo ty nápady jsou rychlejší, ten děj v té hlavě běží rychlejší, než jsem schopný to se bavíme o překlepech, ale i zkomoleninách slov, který pak sám musím rozklíčovat, jo. Což se teda někdy podaří a někdy s tím mám já sám problém, jako no. A pojďme znovu tady do chatu, prosím, protože tady píše Eva M. Pane doktore, máte nějaké povědomí pro značný nárůst dětí s autistickým spektrem? Já nejsem pedopsychiatr, jo, to je nutný říct, ale tak staráme se o teenagery, o ty takzvané mladiství, že ty vlajou někde mezi dětskou psychiatrií a dospělou psychiatrií, takže i oni jsou naši klienti, nejsem na to vysloveně specialista. Já si myslím, že to bude asi srovnatelný s tím ADHD, že, který jednak jsme se to naučili líp diagnostikovat. I ve školách třeba, že už jsou učitelé erudovaní, že to poznají, že, tak dřív ADHD končili ty děcka ve zvláštních školách. Že, jako to se nebavíme o nějaký historii, to se bavíme pár desítek let zpátky. Že. A myslím si, že bohužel to není teda nic veselýho, že třeba incidence těch autistických poruch souvisí i s prostředí, prostě, v kterém žijem. No, že prostě ta populace, je to hrozný, co řeknu, ale kvalita té populace podle mě se nelepší, teda, no, tak já nevím, jestli to mám říct úplně natvrdo, prostě se horší, no. Horší. Nikdo neví, proč to je. Tady se zase můžeme vrátit k tomu tradiční, netradiční, že jo. Je fenomén, já jsem to konzultoval i s profesorem Weissem, že jo, sexuologem, který má o tom určitě víc načtí, no, jako třeba sexuální apetenství a takový ten, to machismus, který je jednoznačně na ústupu, že jo, tak jsme se o tom bavili. On říkal, že i ve Spojených státech, že jo, třeba ty kluci nemají takovou potřebu se realizovat sexuálně. Myslíte? To vím od něj, tohle to jako. A doufám, že to teda cituju jako správně. A ten tah na branku, jako že by se ztrácí, že jo. Tak třeba se tisíce mladých teď můžou smát, že dědek kecá, jo. Ale ne, jako my jsme žili trošku jinak, jako si myslím, jo. A tím nechci říct, že by ty kluci byli víc zženštělí, to ne, ale takový to macho, ať už je to pejorativní, nebo víte, co tím myslím, prostě to lovectví v tom chlapovi, jako je na ústupu, že jo. To si myslím, že jo. Může, pane doktore, existovat nebinární člověk? Jako nebinární, myslíte, tak do češtiny, aby jsme se jako fakt rozuměli. Že to není ani muž, ani žena. Že to je to. Že to je to. No já to si jardo. Myslím, že ta genderová problematika a vůbec tyhle věci, říkám, na to nejsem specialista, ale jako je možný asi prakticky všechno. Má ta společnost mít pro toto pochopení, pro 72 pohlaví, nebo se k tomu má přizpůsobovat nějakým, řekněme, konzervativním
skoro bych řekl staromileckým způsobem? No, tohle už je až tak jako sociologicky, jako to má i politický aspekty, že tohle to, jako za to LGBT a to, říkám to správně. Říkáte to správně. To je velice silný lobby, že jo. A já prostě zastávám názor, žij a nech žít, že jo. Pokud někdo neomezuje toho druhého, no tak, ale dobře, ale teď, když bude třeba po vás 70 typů lidí vyžadovat každý jiný typ přístupu, tak už i já z toho budu trošku jako popletený, že jo. Takže už mě to bude limitovat třeba v možnosti mít ten správný názor. A vím, že lékaři třeba od těch 70 sexologové, že od toho dali ruce pryč, řekli, že to není jako medicínský problém vlastně, že tohle. No, musím se nekorektně přiznat, že já s tím mám potíž, já to neumím přijmout. No, víte co, mě to... Já nemám rád psychiatry, který prostě jdou jako hodně od svý branže a jsou takový ty všeználci, jo, to určitě ne. Ale já tohle z toho vnímám a to nic proti těm lidem, ať si myslí o sobě nebo se prezentují jak tě. Já to beru trošku jako příznak něčeho, co se hroutí prostě, jo, že se řeší problémy, který nechci nikomu ubírat právo na názor a jsem skutečně si myslím jako dostatečně liberální a velice svobodomyslný. Ale když se začínají takhle intenzivně řešit tenhle ty problémů, tak si musíme uvědomit, že co 3/4, 80% země kolem má úplně jiný problémy. A jestli náhodou neřešíme něco už, jo, mě to trošku připomíná ta analogie říše římská. Nebyly to vandalové s klackama, který je, oni se porazili sami v podstatě, oni se přežili. Že jo? Přežili se a nevím, jestli když Caligula tam měl v Senátu koně, že, nebo jestli to byl Caligula, no tak to říkám, nechci se dotknout někoho, kdo si myslí o sobě, nebo pochybuje a neví a tápe, to samozřejmě je možný. A myslím si, že těmhle s těm lidem u nás v civilizované zemi není nějak ubližováno. To si teda myslím, jako že jejich práva jsou prostě stejný jako naše, že jo, tady se můžeme bavit, jestli sňatek, jo, nebo ne, že jo, nejsem na to erudovaný. Pro mě, za mě, mě to jedno, tím nikomu neublíží, že jo. My jsme se, pane doktore, viděli 3x, 4x a dneska se vidíme, řekněme, po páté. Řekněte mi, vidíte do mě, co jsem zač? Já jsem vás neskoumal, jako takhle. Ne, jako přemýšlel jsem, co děláte, proč děláte, koho si zvete třeba, že jo. Tak já vás beru prostě jako absolutního profesionála. Jo, a já mířím do té, nebo jako... víte kam mířím, jestli s člověkem, kterého máte možnost s ním párkrát mluvit, jestli umíte odhadnout. Jestli je dobrý nebo špatný. Ne, co v něm je? Co v něm je? A vy to chcete jako slyšet ne, jako obecně. Protože já si no, myslím, to, že do vás trošku vidím. No, to je všecko možný a můžete být taky úplně mimo, že? Ale, to jasně, no. Ale na to má každý právo. No ne, tak já si myslím, že to je normální, naprosto normální, že když jste s někým v kontaktu, tak si ho nějakým způsobem otaxujete. Přesně. Je dobrý, je špatný, je to hajzlík, není to hajzlík, můžu mu věřit, ne. To jsou věci, které probíhají naprosto automaticky u každého, na to nemusí být člověk psychiatr. Vy totiž tušíte, kam se chci dostat, jestli platí takzvaně první dojem. Může, nemusí. Jestli ta věc funguje. Může, nemusí. Někdy hrajou třeba v mém posuzování jiných lidí, hrajou roli naprosté drobnosti, ale jako nemám patent na to, abych se trefoval samozřejmě. Že? Můžu se třeba přiblížit tomu, jak to skutečně je, no ale pak ten člověk pod tlakem třeba může reagovat, takže jsem z toho perplex, že pochopitelně. No. Pojďme do chatu, protože tady se ptá Jiří, jestli mohou být panické ataky i dědičnou záležitostí. No tak součást toho psychiatrického vyšetření je vždycky, jako pátráme po té psychohereditě, jo, to znamená výskyt psychických poruch jakéhokoliv typu. Jasně, takže rodiče, který
jsou nějakým způsobem teda zatížení psychiatrickou anamnézou, otřeli se o tu psychiatrii, měli nějaký psychický trable, tak samozřejmě v různé míře u různých typů poruch ta predispozice u těch potomků může být vyšší. Ale rozhodně teda můžu tady posluchače uklidnit, jako když třeba rodiče trpí panickou a takovou. Ale tam nebo tu typologii taky toho člověka, a samozřejmě ta je dědičná, 60% jsme takový, co nám dají rodiče za genetický materiál. To znamená, dejme tomu, že je to ta pravděpodobnost o něco vyšší, ale rozhodně to neznamená, že ten člověk, že ho to nevyhnutelně potká, jako to si myslím, že ne. Musím si vám postěžovat, já jsem byl před pár lety na vysoké škole vyhozen od zkoušky z psychologie, poté, co mě paní profesorka Farková se jmenovala, myslím, položila otázku, jestli se dítě narodí jako vrah, ano nebo ne. No, abyste odpověděl. No, já jsem úplně blbě, samozřejmě. No, to a co je blbě? Jako, no, blbě je, že už se narodí s těma dispozicema a je schopen potom vraždit. A ona řekla, to je právě blbost. Že s tím se nikdo nenarodí. No, ale to se dostáváme právě k těm osobnostem. Jako psychiatrie právě, aby nějakým způsobem byla schopná verifikovat diagnozy, tak jde tou cestou genetiky. Jo? Takže tak pak tam máme třeba takový, to ví každý medic, že jo? I slabší medic, že třeba Downův syndrom, je tam nějaká aberace chromozomu, to ví všichni. Že? A touha psychiatrie je prostě rozkódovat tu dědičnost a jakým způsobem, jak ty geny jsou sformovány a co to bude znamenat pro toho člověka. A tam myslím, že jsme teda opravdu hodně na začátku ještě. Jako jo. Ale fakt je, to nevím, jestli paní profesorka, která vás teda vyhodila, jako jestli to zná, teď jsou obrovské studie ze severských států, dvojčata, sourozenci, jeden zůstane třeba v diagnostickém ústavu nebo v nějakém psychiatrickém zařízení a druhý je adoptovaný do normální středostavovské rodiny, dostává plnou péči. A přesto úderem 15 let, kdy ty děcka se začnou, nebo děcka, to už teď jsou mladí muži nebo mladé ženy, se začnou nějakým způsobem projevovat. Takže na tom se jednoznačně potvrdilo, že ta genetická predispozice je tam obrovská. Vy říkáte právě 60%. No, ale, tak to je, ale tak může to být 62, 5, ale rozumím. Tak jako nadpoloviční. Jo. A druhou půlku vlastně tvoří to prostředí. Takže když si vezmete, že ten genetický materiál není ideální, je teda ten 60% a pak ještě ty biologické rodiče vás vychovávají. Jo? Tak jaký šance pak ten človíček má? Tomu rozumím. No, posluchač Camper píše, zdravím Xavere, mohl byste pozvat hosta na některý nedělní stream? To byste mohl přijmout pozvání. Nedělní stream? Stream to je i s videem na YouTube, jo, je to v tom samém studiu a máte tady spoustu fanoušků. Táňa píše, pane doktore, jak dlouho se dá aplikovat léčba deprese ECT? Netuším, co to může být. To jsou... No. Myslím, v životě 5-7 let nebo i více zvykne si potom organismus a nepřestane už reagovat? Já tím myslí elektrokonvulzní terapii, takzvané šoky, této ECT. To ještě funguje? No, funguje a tady udělám osvětu teda. A já když přemlouvám třeba pacienty, budeme se bavit třeba o těžkých depresí a mimo jiný tady obrovskou škodu nadělal ten skvělej Kisiho román, že byl to sklaven. Ne, přelet nad kukačím hnízdem. Jasně. Kde si to Jack teda údajně nechal aplikovat, aby byl jako přesvědčivý. Tam to vysloveně bylo prezentované jako forma trestu. Že jo? Jako Jack Nicholson, jo? Ne. V tom zařízení, kde on byl hospitalizovaný jako diagnostický pobyt, přelet nad kukačím hnízdem, tak tam on když zlobil, když se nechoval podle představ toho personálu, tak dostal šoky. Máte pravdu, tam sedí v té posteli. Ano, to, ano. To byl obrovská nábojnice pro antipsychiatrický hnutí ve Spojených státech. Uh-huh. A takže říkám, skvělý film, skvělá knížka, která mimo jiný teda trošku jiná, trošku podstatně jiná teda, ale ten Kizi to bral asi jako... No.
nedávno zemřela, ta představitelka hlavní sestry. Já vím, ta zlá sestra, no. Mimo jiný v civilním životě velice půvabná paní, že? No, no, jak jsem zaregistroval. No, takže a i na internetu se dočtete, že prostě při tom hoří hlava a že to je prostě, že to je obsolentní a nesmyslný a že se tím lidi trestají, že se tím devastují, že se tím ničí mozek. Já vždycky říkám, když se snažíme přemlouvat ty lidi, protože my to děláme s jejich souhlasem. Jsou situace, kdy jsou oni ohroženi na životě, kde to můžeme z vitální indikace používat i bez toho souhlasu. Jo, to jsou výjimečné situace. Tak říkám, kdyby někdo, nedej bože, v mý rodině třeba trpěl těžkou depresí, tak určitě ho budu k tomu přemlouvat, aby to podstoupil. Bolí to? Ne, vůbec. Nebolí to. Nebolí to, protože vy máte anestézii, čili vy chvilku spíte. A ty přístroje se nesmírně zdokonaly. Já si ještě pamatuju, že my jsme pracovali, to dělal Balachirana, to byl takový malej box a tam bylo 1, 2, 3, 4 a podle toho jste intenzitu, jaksi sílu toho ECT volil, na základě nějaký empirie, ale nebyly na to vlastně žádný guideliny, pořádně dneska jsou to mašiny, které rozhodně teda neublíží, že? Takže jo, může to pomoct. A já vždycky říkám, rozhodně to nemůže ublížit, jako, jo, že by tam došlo k nějakým irreverzibilním změnám na mozku, nebo že by ten člověk tím byl zničený, poškozený, to ne. Pane doktore, funguje takové to... Ještě, aby paní, jestli to, jak dlouho, třeba u nás na klinice teď běží program, myslím docela šikovnej, že se aplikuje určitá série, jo. Ta základní série je plus minus 10, jestli 9 nebo 11, je vcelku jedno. A pak ti lidé sami dobrovolně, protože vidí, že jim to pomáhá, jo. Nikdo do toho nenutí. Tak jim navrhujeme ty takzvané udržovací, to znamená, že oni v určitých intervalech, který zase po rozvaze se volí, dochází ambulantně. Jo? Ten člověk přijde a pak jde domů. No, ale je to 10 narkóz. Jasně, ta narkóza, to máte pravdu, ale ta je krátká a já si myslím, že ty poruchy, jasně, narkóza vždycky je zátěž na mozek. Že jo? To v každém případě. Tady je to ale krátkodobá narkóza a ta mašina skutečně použije tolik, kolik je pro toho člověka nutný. Jo? Volí tu minimální intenzitu toho výkonu, nebo jak to říct, takže aby to pomáhalo a aby to neškodilo. Takže u toho je přítomen anesteziolog? Dřív před, já nevím, 50 lety dělal OB psychiatr, dělal jak anesteziologa, tak aplikoval to ECT. Tam dnes spíš zmáčknout ten knoflík, to by uměla i cvičená opice, tam jde o tu správnou indikaci. Jo. A když je nesprávná indikace, tak zase to se dostáváme k tomu, že to maximálně může nepomoct. Jo. A je to zbytečný vlastně. Mm-hmm. Jo. Takže když se vrátím k tomu kysimu, tak jako trest, nebo když ho budeme diagnostikovat, což se mi ani nechce diagnostikovat, co tam řekl Nikol. No tak byl to asi asociál, byl to prostě divočák a oni ho chtěli skrotit. No takhle tohle to teda rozhodně nefunguje. Že? To, jako, to v žádném případě tam to bylo vysloveně trest, který byl ještě završený vlastně lobotomí. Že? Čili ona se tady, posluchačka, ptala, jestli ten organismus si na to postupem let nezvykne a pak už to na něho nepůsobí. No ale tak to se samozřejmě zohledňuje. Jo? Když to nemá efekt, no, tak se od toho odstoupí. Neděláme něco zbytečně, jenom tak, aby jsme získávali body od pojišťovny nebo prostě vykazovali nějakou činnost zbytečně. Pacient je na prvním místě a když to nemá efekt, což je vidět, jako, jo, tak nebo tam se zohledňuje samozřejmě, když to má třeba obavy. Jo? A vy si myslíte, že by mu to pomohlo a on má obavy, nikdo nikam nikoho nevláčí. Jako, jo? To prostě... Musí to být jednoznačně ve prospěch toho pacienta. Ale jsou situace, kdy ten pacient není schopen v té dané situaci, třeba těžké deprese, vůbec posoudit, co je pro něj dobrý. Jako, jo. Není schopen se třeba rozhodnout. No a pak se musí velice citlivě prostě vyhodnotit, jestli to je vitální, čili život zachraňující výkon, nebo není. Že? Funguje takzvané sexuologické vyšetření, spirometr se tomu říká, nebo nějak podobně? Ne, myslíte faloplatismograf. No to, spirometr je něco jiného. Teď no to je zase to dechání. Na dechání, ale takový to, co se omotává mužům na... No, to funguje, no. Funguje to spolehlivě?
Já nejsem sexuolog, jo, ale... Má jste soudní znalec, tak... No dobře, ale my si, já jsem psychiatr, jo, v první řadě, takže když děláme něco, třeba co se týká deviací, uh-huh. a, tak si přibíráme, nebo oni si přibírají nás a děláme to v dublu, nebo s psychologem ještě, takže k těm sexologickým otázkám se vyjadřují oni a oni samozřejmě faloplatismografii u mužů, ale i u žen se tohle vyšetření dělá, tam je to vulvopletismografie, samozřejmě už vzhledem jaksi k vybavení těmi orgány, tak má to menší výpovědní hodnotu. Není to stoprocentní. Není to stoprocentní, ale může to jako ukázat tu cestu, jak to asi u toho člověka konkrétně může být. No. Tak já přečtu poslední dotaz z chatu. Jindřich Čipera nám píše, nedělám si legraci, jak se projeví chování budoucího sériového vraha. Není to třeba tak, že si už i nahlas celý den třeba i v klidu zpívám a to tak, že i pokladní mě poznávají a reagují, jinak jsem normální Xavertový. Takže, že si zpívá, tak je, bude sériový vrah? No, se bojí, co to signalizuje, jestli nebude nakonec... Tak spousta lidí předstírá dobrou náladu, ve skutečnosti jim ta hlava spřádá nějaké nehezké nitky, ne? No, že by zrovna zpěv jako byl nějaký varovný signál, to si nemyslím. Jo. Ale nikdo o sobě nevíme. Myslím, že Kundera to napsal v nějaký knížce, že mozek, on to přirovnával k nějakému soukolí, jako hodiny nebo něco takového, takhle se do toho z boku ťukne, jedno kolečko zase zapadlo do druhého a je z nás vlaštovka na drátě. Takže nevíme, co bude s náma zítra. Ale musím vás uklidnit, že v našem věku zase bych žádnou jako extrémní hodnost, stát se může samozřejmě cokoliv, že jako i cestou domů. Ale stran těch duševních nemocí, tak si myslím, že už jsme mimo tu výseč těch tý doby, kdy se spouští ty nejzávažnější nemoci. Mm-hmm. Jo? My už čekáme na, spíš na tu demenci třeba. No. Tak tím to končit nechci, tak zkusme ještě něco jiného. No ne, já to pozoruju na sobě, já pozoruju ztrátu krátkodobé paměti. Existuje na to nějaký test? Že bych někam šel a oni měli... Určitě, tak jsou tady v Praze, že jo, specialisti neurokognitivní vyšetření udělat a jako, víte co tam, taky řada lidí třeba přijde, já si hůř pamatuju, a proto vůbec nemusí s pamětí mít nic společného, ty lidi jsou třeba nesoustředění a nesoustředění jsou třeba z toho, že mají nějaký neurotický obtíže, jo. To znamená, že oni se subjektivně vyhodnocujou vlastně hůř, jsou na sebe přísní a zacílí to a vyhodnotí si to a ono to vlastně etiologicky je úplně něco jiného, takže... Tak já navrhuji, abyste řekl něco pozitivního na závěr toho našeho povídání. Já vím, že to je těžký, ale je trošku naděje nějaké nám nalil, nebo s tím jarem třeba, jestli se na to máme soustředit, že už to za chvilku bude. Co myslíte, pane doktore Žukové? No, ještě teda, než budu pozitivní, tak jaro to je zrovna údobí v psychiatrii, kde teda, jak si ta incidence těch poruch vždycky je větší, jaro podzim, to je rizikový. A vždyť ale... se říká, že nejhorší je to kolem Vánoc, ty sebevraždy no, a tak. Tak to je specifický údobí, že na někoho to padne. Ne, já si myslím, že jasně, my neovlivníme covidové epidemie, válku a tak dál a tak dál. Ale co si myslím, že by tu kvalitu života jako mohlo zlepšit nám všem, je pokora. Pokora, to my potřebujeme. A vzájemná úcta mezi lidma prostě. A na to může každý začít pracovat. Jo? To jsou ty naše hřiště, kde můžeme. Že? My asi těžko ovlivníme revoluci tamhle někde u Guatemala. To ne. Ale můžeme se chovat slušně, nebo se o to aspoň snažit. Prostě, jo? To zní jako fráze. Ale to je max a takže cesta vede jako a pokora ve smyslu, mně to připadá často, že lidi jsou jako nepoučitelní, že se opakují furt ty samé chyby jako a tomu se přeci dá zabránit. Že? Tak v chatu tady Jiřka Šašková prohovořila i za mě, protože píše Xaver díky za bezva hosta. Tak já se těším na příště, pane doktore. No já děkuji za pozvání a zdravím teda ty posluchače. No je jich tady opravdu hodně a musíme někdy udělat ten nedělní živý stream, pakliže budete mít čas a chuť. Mějte se moc hezky, držím vám palce a těším se na příště. Děkuji za pozvání a
Dobrý večer a dobrou noc teda už. No.